Chalupka cigáro, víš. Tak chyť největšího. Jo, 10 když mohu. Nebo má asi tak 2 nebo 1 už, fakt. Už jsi nabitej? Už jsi nabitej. Dej chyť. Nejsem debil, vole. Teď nefotí, vole. Chalupka, nejsem takový čurák, jako ty, vole, si myslíš. Hej, pánové, a to jste neviděli, to, co jsme si řekli na Silvestra. To byste chtěli magie, jako, ty jsme byli oba nakropený. A hlavně on, to byl konec. na to dříví. Já nejdu sám, vole, já přijdu svítit. Já potřebuji, já potřebuji svítit, vole. Ty půjdeš s ním, no, než jo. skončíš v hádku, ty vole. To se neboj. Ty tam skutávíš. Ale kurva cigáro svoje. No já nevím, kam jsi si dal. Máš Ale. v kapse. Ale. Naše vínko. Hej, ne, jako docela blbý, no, ale ďáblové, nemáme svoje cigára. No. Káblíku, dej mi tvoje žváro jedno. Ne, dám ti, běž si piču. Prosím. Ne, mám 2 ubalený. Nejde o to, kolik jich máš ubalených. Jsi ubalil další, vole, prej. Jo, prosím. Nachcanej, seru ti na to. No, jo, jsem nachcanej kýbl. Kvůli vám ty zmrdí, vole. Ty zmrdí, vole. A ty za to nemůžeš tej chyčku? Jo, a já za to můžu. Já jsem sem chtěl jít. Nejmíň se mu nechtělo jíst, ty vole. Nejvíc je mi v píči, ty vole. Chalupka je čurák, vole, natáčí. No blík, vole, už asi půl hodiny, vole. Blík, vole, no jít v pohodě. Teď Hyško, běž blíž k tomu ohni, ať je líp vidět. Já mám puštěný někdo telefon, ať tady můžu svítit, ať tam je trochu v záběru, on tady není vůbec nic nevidět. Zmrdeš ještě. Ne, víš co, uděláte si to prdel, ale ty vole, máte být dávno nastaný. Děláte si to prdel. Teď Hyčku, připijím na tvoje zdraví. Seru na tebe. Už se mnou nekamarádíš? Ne. Ne? Jsem píča? Jo, seš piča hodně velká. Počkej, zítra se tomu stejně budeš smát. No, vole, přesně. Počkej, to bude zase video století tohle. Tychmane, pojď nějakou pecku. Tak jsme se tu zase. Techničku, počíš mi telefon? Jak country, vole. Techničku, počíš mi telefon? Tak mazej. Co? A Technič spí. Technič, vole, tak mazej s ním. Prodří. Já to neuvidím, vole. Honzo. Tak ono to listí. Tak já už to říct teda nebudu, no, vole, abys mohl mluvit, čuráku. Je to vidět? Co? Je to vidět? No není, že jo. I čau. Dej mi cigáro. Já ploune. Jo, mám 2. Mám 1, 2, vole, si pak ubalíš, vole. Jo, si pak ubalíš. V autě v klidu, vole. Techničku, podívej se do záběru. Vyser si. Techničku? Teď už si vyser, víš co, já jsem myslel, že budem spolu chlastat, a ne vůbec. Já chlastám. Tak jdi do piče. Proč mám jít do piči? Aha. Takže už se mnou nekamarádíš? Ne. Nebudu tvůj dobrý kamarád? Ne. Ne? Ne. Sereš na mě? Jo. Techničku, řekni, seru na Childu. Seru na čelu. Seru na něj. Řekni, že úplně na něj házím Já sračku. jsem měl hodit bobek, vole, tak tady vyseru, vole, kabelek. Hej pánové, já si myslím, že tohle bude snímek tisíciletí, jako. No, nemyslím si.
No, tak mazejte na to dříví a už mě neserte. No ale kdyby nebyl tam ten debil a dal by nám cigáro. Není cigáro. Je, ono víš sám. Cigáro bude, až bude dříví. Aha. Víš co, udělám fire by, bro. Jo, z listí, víš, jak jsem udělal. No vole, všechny sračky. Všechno spálíme, Rudičko. Spálíme Tejchmana. Počkej, vole, co dáme tu na hromadu a potom naházíme, vole. Rudič. Ne mrtě listí, to potom udusí celý oheň. To bude doutat jako píča zase. A viděli jsi prdel, Co jsem mě nejvíc vole. listí a co nejvíc klasíčků, prostě sračičků. Chloupko nechlastal svít, no jo, teď jo. Co? Chudák, to je mrzný. To říkáš mě? Ne, to říkám chloupko. Jsem čurák zamrdanej. Jo seš, Jsem píča. jo seš. Jsem mrtě. Máš to za... Co? Jestli to moc zapotřebí. Tejchičku.